Pojď, máš prostor, pojď. Pojď dopředu, Petře, pojď ještě. Nacentruj to. Jdi do něj, jdi do něj, pojď. To je ono. Ondro, běž! Hráče každý. Tomáši, musíš, pojď. Ty vole, roh.
Ty vole. To jsou co rychlí, ty vole. Ivane, nemusí. Jo, výborně. Polání dopředu, polání dopředu. Ještě. Výborně. Pošli ho, amazej Petře. Zaber ten kut. Kuta, tak rychlý celíčka. Natáhni to, běž ještě. Moc. Kudo.
Ty gol. Hezky, hezky. Oj, no teď čekáme dlouho. Sám si v klidu. Hezky. Ty vole, Patrik to zajde, výborně, výborně, fau. Ten je velký ten kluk, musíš to na Čechrat, brácho. Kde máš hráče? Patrik, výborně. Pojď tak. Do balonu, do balonu. Ven, ven. Pošli ho. Ty vole.
Je výborně. To byla zkrátce. Ale zpátky, zpátky. Máš za sebou ráčák, jo? Ty vole, lepší zírávku. Out, out, out. Petr, Petr. Super, to ten. Ty ho fakt vzal tak moc, jo. Hezky, hezky, to musí být. Ty vole, tohle by měl být gól. Pojď mám vám. Jo, kluci, jestli to děláte těžký, ty vole. Golman, golman, výborně. Ondro, zaber, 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 kam kopni si to, děj! Ty vole, škoda. Centr. Dobrý to je, dobře jsi to udělal. No. Výborně. Kůle, ještě že tak. Thank you.
Rychlejš, rychlejš o tý nohy. Oči jdou po nás nohy předla. No. Běž tady, běž sám, dopředu. Počkej. Má tam svoj, výborně čudný. Mm-hmm.
Prostě na straně. Teď! Tak co hodíte nejde. Prvá, mám.
Jo, to bylo. Kole! Jo! Naraj mi! Adu! Adu! Fine. Let's go.
to je Patrik, který se nám skvěle dostal. To může ostré paska. Dobrý. Tady dva kluci dobíjají bol. Jos? Ty, bo tam stojí sám, kluci. Doleva! Zada, zada, zada. Pojď, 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 pojď
Do balu. Jdi, Petře, jdi. To myslel dobře. Nemůže tam být takhle volnej. Hezky. Hezky golman. Výborně golman. Je sám frér, vole, na velký mátu. Ty vole. Si dá gól. Thank you.
to bylo opisku z dětomu. Serum Petro. Ale hezčí.